Zdravím vás u mého prvního tutoriálního videa nazvaného Hojrajdři. Základem každého boje je vytáhnout obranu, čemu mi poslouží tihle dva obři. Po vytáhnutí obrany obrama je zavedeme na odlehlé místo, v tomhle videu to bude root. Na zabití obraně jsou nejlepší luky, po případě vizové. Někdo používá krále, ale to mi připadá jako zbytečné obětování. Po zabití obrany vyšleme prasečí jízdu. První je takzvaná volavka, která má za úkol oddalit různé píčoviny, jako jsou Gaijin bomby nebo trampošky. V tomhle případě tam nic není. Léčící lektvary házejte do běhu, aby v nich prasečí jízda zůstal co nejdýl. Já si většinou hodím na plánu tak, ať co pod healem u čaroděje. Skupinka Hogu zabloudila a šlapla na gigambombu. Největší chyba je zazmatkovat a hodit heal na zraněné prasáta. Chvilku vyčkejte a hoďte heal do běhu k obranným budovám. Jak jste si mohli všimnout, nechal jsem si pár prasat a posilu z hradu. A pošlu je v tom pro mě nejlepším okamžiku. S healem zas nespěchat, hodit ho do běhu a jak vidíte, prasata krásně zas do něj vběhnou. Teď mám chvilku času na rozmístění luku a much, aby se mi nestalo, že to náhodou nestihnu. S prasátama se asi nejlépe hrajou mouchy, protože jim nevadí žádná zeď. Teď už vlastně mu nezbyla žádná obranná věc, takže je teď jenom závod s časem. Snad vám moje video pomohlo a díky za shlédnutí. Zdraví Sancho.